Zimní stadion ve Strakonicích projde částečnou rekonstrukcí. Pokud červnové zastupitelstvo odsouhlasí rozpočtovou změnu a město tak bude mít na tuto akci vyčleněny peníze, dojde ke stavebním úpravám ještě letos v létě osadit nové vzduchotechnické jednotky, na některých místech vyměnit elektrorozvody a revitalizovat uníkové cesty uvnitř budovy. To jsou nejdůležitější plánované akce na Strakonickém zimním stadionu. Modernizace sportovního zařízení, které v současné podobě funguje od poloviny 80. let, by měla stát kolem 5 milionů korun a ze svého rozpočtu ji zaplatí město. Tomu ovšem musí předcházet rozhodnutí strakonické samozprávy. V případě, že zastupitelstvo města na červnovém zasedání schválí rozpočtové opatření na rekonstrukci zimního stadionu, bude tato rekonstrukce v průběhu léta zahájena. Nová sezóna na zimě stadionu začíná vždy na přelomu července a srpna, kdy už mají hokejisté k dispozici nový let. Plánovaná rekonstrukce, která se s tímto obdobím prolíná, by však tréninkový plán jednotlivých týmů neměla ohrozit. Neznám detailní požadavky potom na ty opravy, ale to, co je připraveno v projektu, to znamená ty opravy vzduchotechniky a opravy elektra, tak to bychom mohli dělat za pochodu. Počítáme s tím.